estaba así, pues. Baja. Y vola. Všichni tři mrtví ještě. Eres un auto. Mrtvej, insta. To je plus. Napravo od toho. Takhle. To snažím bude mít. Jsem tam. Má hity. Jsou tam dva bacha. Jsou tam tři. Knock, kill, full. Nice, dobrý, to jsou oni. Druhou dropu jsou. Ah, granát, mě knocknul, piči. Jaký je to za tím kýpem? Mrtvej. Píč, jak mi letěl!